Dobrý den, dnes zjistíte, proč je prezident vyčerpaný a jaký politický směr spasí Českou republiku. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 26.6. a je horko. A to takové, že začíná hrabat i ministrům české vlády. Třeba Martinu Kupkovi, který prohlásil, že vláda přichází s věcmi, které zlepšují náladu ve společnosti, říká ministr. Ano, tohle tvrzení nám opravdu zlepšilo náladu, pokud teda mělo být jeho cílem nás rozesmát. No nic, my jdeme na krátký přehled zpráv. Klidně s Čechy prohrajeme ve fotbale. Ukrajinci děkují za munici do děl. OK, děkujeme a jsme rádi, že alespoň někdo je s námi ochotný ve fotbale prohrát. Tohle točíme před zápasem České republiky s Tureckem, takže to bude buď geniální prorocká věta, nebo tahle ta hláška zestárne strašně rychle. Dovolená na Slovensku zdražila, připlatíte si hlavně za parkování v Tatrách a stezky. Je to tak, pohled na Slováky z vrchu je teď dražší. Nicméně většina Čechů na Slováky z vrchu kouká celý rok, takže ti nikam jezdit nepotřebují. Brzy budeme svědky občanských konfliktů. Slovensko čekají turbulentní doby, míní politolog. Nicméně, jak je zjevné, Slováci se snaží, aby turisté za vyšší cenu dostali alespoň lepší politickou show. A tak to má být. Poslanci vyšetří policejní zásah proti vrahovi na Filozofické fakultě. Zavádějící titulek nevyšetří nic. Ale zřídili si komisi, aby na sebe mohli na téma střelby na Filozofické fakultě dalších několik měsíců řvát v médiích. A k tomu jim gratulujeme. A pojďme na hlavní zprávu. Začátek léta může stát pěkně za prd. Je horko, nikomu se nic nechce a co je vůbec nejhorší, tak lidi, kteří nemají co dělat, k vám ještě chodí na návštěvy a vy se o ně musíte starat. A jestli s tím má teď někdo vážně problém, tak je to generalissimo Pavel. Ten teď musel během asi 3 dnů klepat pravicí hned několika státníkům. Někteří z nich nejsou moc v pohodě a ti další vlastně ještě o něco míň. A to si ještě Čaputová dovolila přijet už před 14 dny. Takže se ty chlebíčky museli kupovat na dvakrát. Fakt super. Ale to byl vážně jenom start. Další návštěva se odehrála předevčírem a tu sledovala i světová média. Dnes zavítal argentinský prezident Javier Milei. Pro své radikální ekonomické pokusy i populistické kousky jeden z nejvýraznějších politiků světové scény. Znáte jeho přezdívky? Pan motorová pila, přízvisko, které už Javieru Milejovi nikdo neodpáře. Ve volební kampani s ní chtěl obrazně radikálně ořezat státní výdaje. Má ale i přezdívky paruka nebo blázen. Sám se prohlásil za experta na tantrický sex a prý hovoří s duchem svého mrtvého psa. Tak to je super, když na hrad přijede týpek, kterému se říká motorová pila, který tvrdí, že je odborník na sex a mluví s duchem svojí čivavy. A vůbec nejlepší je, že to asi pořád byla normálnější debata, než když na hrad přijede vyjednávat SPD. Ale proč sem vlastně argentinský prezident přijel? No, kvůli pohledům na ekonomiku to asi úplně nebude. Drasticky osekal státní podpory a počet ministerstev na polovinu. Ministerio Transporte, afuera! Ministerio Salud, afuera! Ještě radikálněji chce zrušit centrální banku a nahradit peso americkým dolarem. Přesně tak. Milej je něco mezi Johnem Lockem a Kurtem Cobainem. Chce co nejmenší stát, ale jde na to jako týpek, který místo oběda jede ayahuasku. Na druhou stranu je pravda, že i v Česku je tak třetina ministerstev, která kdyby se zrušila, tak to asi vůbec nikdo nepozná. No a přesně s tímhle týpkem se potkal náš prezident, který je vlastně úplně přesný opak. Státní zásahy do ekonomiky vesele podepisuje a troufnul bych si říct, že na tantrický sex je relativní laik. I když samozřejmě nechci falešně pomlouvat. Možná v tom jede. Jedno společné ale mají. Nemají rádi útočníky. Česká republika Argentina podporují ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského v boji proti brutální agresi Ruska. Stejně tak podporují právo Izraele bránit se proti terorismu, řekl argentinský prezident Javier Milei po jednání se svým českým protějškem Petrem Pavlem. Vyzdvihl rovněž odkaz prezidenta Václava Havla, který představuje pro Argentince významný příklad boje proti totalitním režimu. To je samozřejmě hezký, ale úplně nevím, proč si Milei bere inspiraci zrovna od Havla. Jaký brutální režim momentálně ohrožuje Argentinu? Defenziva Chile? Každopádně, pak si ještě argentinský prezident střihl přednášku, kde vykládal o tom, jak na neefektivní vládu a dočkal se tam asi toho nejtrapnějšího přivítání, které může politik dostat.
Hele, já neříkám, že nemůžete mít nějakýho politika relativně rádi, ale dělat mu úvod, jako když do města přijedou Vanastovy věci, to mi přijde trošku moc. Předpokládám, že tahle ta návštěva Milleye byla libertariánský ekvivalent toho, když do Ameriky přijeli Beatles. Ale zatímco tehdy museli z pódia sbírat kalhotky, tak teď předpokládám nic. Protože kdyby někdo z diváků trefil prezidenta Milleye, tak by se obrazně řečeno mohlo jednat o zásah státu. A to libertariáni nemůžou dopustit. Takže to byl Javier Milley. Kdo by měl ale být pro českého prezidenta ještě milejší? My jsme ten vtip udělat museli. Není nějaký argentinský kvazi libertariánsko-anarchistický něco. Než si totiž Pavel stihl dát pauzičku na kafe a motorku, tak měl další hosta, teda hned dva. A něco mi říká, že tohle nebyla úplně pohodová návštěva. Na Pražském hradě se u prezidenta Petra Pavla sešli předseda vlády Petr Fiala, stínový premiér Karel Havlíček a předseda opozičního hnutí ANO Andrej Babiš. Hlavním tématem schůzky byla zahraniční politika a bezpečnost. Podle hlavy státu byla sice atmosféra jiskřivá, ale konstruktivní. Ano, za Petrem Pavlem přijeli zároveň Babiš i Fiala a to muselo být super. Podle mě to byl takový ekvivalent toho, když k vám přijede nějaký 20 let oddaný manželský pár, jsou nasraný už ve dveřích a ještě než stihnete donést bramburky, tak na sebe řvou kvůli tomu, kdo víc podělal rozpočet. A do toho tam ještě prej zavloval Havlíček, ale myslím, že ten dostal za úkol třeba hlídat dveře nebo tak něco. Tohle je ale ze všech schůzek ta, kterou Pavlovi závidím asi nejmíň, protože znáte to, tyhle schůzky se většinou označí za perspektivní, konstruktivní a tak dále, blé, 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 blé. Ale tahle seance se tak moc zvrhla, že i Pavel tu atmosféru popsal jako jiskřivou. A z toho usuzuju, že tam po první zmínce o Ukrajině lítali talíře a koblihy. Nakonec to ale dopadlo ještě jakž takž a shodli se alespoň na tom, že nejsme úplná banda debilů. A podle všech třech je Ukrajina furt lepší než Rusko a Česko je furt víc západ než východ. Super. Nicméně, s jedním ze dvou posledních premiérů strávil Pavel o dost víc času. A televize Nova na to zareagovala klasicky bizarní reportáží. A zatímco na Pražský hrad dnes dorazily špičky hnutí ANO těsně před druhou hodinou, předseda vlády s prezidentem jednal už o dvě hodiny dřív. A co kdybychom my dva se sešli už v šest? Podle dvou nejvyšších ústavních činitelů ale šlo o jejich pravidelné setkání. Přesně, kam je nám střihnout klip z Pekařova císaře, než do večerního zpravodajství? Každopádně to pořád ještě nebyl konec prezidentova náročného třídenního programu. Na Slovensku se totiž vystřídala roční období. Čápy odletěly a za chudákem Pavlem na první státní návštěvu vyrazil i Peter Pellegrini. Do Prahy přijel na svou první zahraniční cestu nový slovenský prezident Peter Pellegrini. Jde o československou tradici. Hlavy obou států vždy navštěvují právě sousední zemi jako první. Pro boha, můžete dát Pavlovi klid alespoň třeba na několik hodin? Za tři dny měl u sebe pět chlapů, kdy ten člověk je prezident, ne Agáta Hanichová. Navíc s Pellegrinem to asi nebylo úplně jednoduchý. Protože museli žehlit to, že Fiala kvůli Ficovi přednedávnem zrušil společné schůzky. Podle mě už musí být Petr Pavel vážně zralý na odpočinek. Vlastně jediný štěstí je, že jeho předchůdce v úřadu se předchozí roky tak moc nevměšoval do cizí politiky, až zhruba 10 let otevřeně fandil Smeru. Takže pak už si Pellegriniho přebral Miloš Zeman a jeho přátelé a Pavel se mohl jít na chvíli natáhnout. A teď už fakt stačilo. Další návštěvníky bych k prezidentovi pustil, až kdyby třeba čeští fotbalisti vyhráli Euro. To by teď mohl polehávat fakt celkem dlouho. A je tady komentárium. Ano, komentárium Luďka Staňka, ve kterém se podíváme na vaše komentáře. A Zdenka Asimakopulos píše, zkrátka dobře, asi málo kdo se rozhodl žít a pracovat v zahraničí, volí ANO, SPD a KSČM, protože k takovému kroku je potřeba jazyková výbava, ochota tvrdě makat a umět se postarat sám o sebe bez cizí pomoci. Takže logicky tyhle parté mají strach. A že nás s českým občanstvím žijících trvale v zahraničí není úplně málo. Jinak přeju pohodovou dovolenou vám všem a těším se na občasná videa z vašich prázdnin. děkujeme, Zdenko. A kde ty tak žiješ v zahraničí? Co? Nechceš nám taky poslat nějaký video z prázdnin? Nebo pohled? Ano, naše kamarádka by chtěla pohled. A my bychom chtěli fotky.
Je to moc. No nic. Vojta Bláha píše, ty vole, to je nápad. Prostřenu ulice Luděk Plš, Libor a Formánek a kameramanka. Tyjo, vy jste se úplně zbláznili lidi, nechte toho, já neumím uvařit vůbec nic. Ty umíš něco uvařit? No, jo, frgále. On vaří frgále. To je strašný. Kdo umí frgále? Kdo jí frgále? Co je to vůbec frgále? Ruby Tuesday píše, občas mám pocit, že těm lidem za velkou lůží nikdo neřekl, že příběh služebnice je varování a ne návod. Ano, je to tak. Tohle se týká našeho dílu s desaterem přikázání, ale ne, jim to nikdo neřekl. Oni, podle mě, já si myslím, že oni si dodneška myslejí, že Scooby-Doo je skutečný v Americe, že to je opravdový příhody opravdovýho psa. Fakt. Podle mě jsou o tom přesvědčený. Jinak to není možný. Že jo? No, neví. Taky ještě. Pravděpodobně si myslí, že Scooby-Doo. Není si jistá. Pořád říká, co? Viď? A dámy a pánové, to je všechno. Mějte se hezky. Odebírejte nás, dílejte nás, lajkujte nás. Hezky o nás mluvte. A předplaťte si nás, protože, jak jsem říkal, ještě zítra a v pátek vysílat budeme a potom už během celého července budeme pouze na Hero Hero nebo na YouTube kanálu pro předplatitele, kde budeme občas něco vysílat a to. A v srpnu se vrátíme znovu. Pak budeme vysílat každý den. Ale v červenci můžete zjistit, kde jsme, co tam děláme a jaké to je. Jenom na Hero Hero, anebo na YouTube Premium. Mějte se hezky a dávejte na sebe pozor.